Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Údolím Bílého potoka. Startujeme další zimní putování. Tentokrát jsme na konci brněnské přehrady ve Veverské Bytýšce. Společně dneska projedeme údolí Bílého potoka. To je krajina mlýnu a tak se podíváme na mlynářskou historii. Navštívíme také vyhlášenou šmelcovnu a končit budeme až ve Velké Býteši. 25-kilometrový úsek z Veverské Bytýšky do Velké Býteše ocení i nároční sportovci. Jakmile napadne první sníh, vyjedou tu běžkaři stopy, díky kterým nemůžete zabloudit. Celou dobu se držíme modré turistické značky. Jet ale můžete i po cyklostezkách. První zastávka Jarošův mlýn. Dnes Muzeum řemesla mlynářského. Jsme na místě, ale je zamčeno. Aha, takže si zazvoníme. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás v Jarošově mlýně. Zvenku trochu nevzhledná budova vás mile překvapí. Uvnitř najdete opravdové mlynářské poklady. Prohlídka trvá asi hodinku a připravte se na všetečné otázky pana mlynáře. Přijedete do mlýna, tam je váha, tam se to zváží, zkontroluje jakost a mlynář už bere dalšího zákazníka a vy musíte tu pšenici tady vysypat. Teď si to vyzkoušíme, jak to pracuje. Toto, co tady vidíte, tak to je koreček. Korečkový elevátor. A vy to teď pustíte, já napočítám do pěti a vypnu to. A vy budete počítat tady ty korečky. 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1000, 20, 20. No. Kolik jí bylo? 1048. Ano. Vedle moderních strojů si můžete zkusit, jak se mlelo na historických exponátech. A teď se podíváme vlastně na ty kameny. Je to pískovec. A já se ptám, který z nich se bude točit? Ten vrchní. Ano, je to tak. A říká si mu běhoun a to, co leží, ani se nehne, ležák. Jarošův mlýn vám ukáže celou výrobu. Od zrníčka až po mouku. Navíc je všechno funkční a dostanete se i na místa, kam by vás jinde z hygienických důvodů vůbec nepustili. Tady, když se podíváte, už nejsou kameny. Tady jsou dva válce. Ty válce jsou hladké, a točí se stejnou rychlostí. Tady se to točí rozdílnou rychlostí. Tady totiž nebudeme mačkat, ale drtit. Uh-huh. A navíc ještě jsou tady rýhy, tak jako u kamene, a tady řežeme to zrno. A čistí se tady tyto jemné rýhy takovýmto kartáčem. Když zrníčko oběhne celé jedno kolo ve mlýně, ozve se zvonek. Zvoní to tak dlouho, než mlynář přijde. Pak tato stříbrná páka se přehodí na druhou stranu. Teď už se sype šrot, ne obily. Přitáhne se ty válce k sobě. Zkontrolovat mezi prstama pěkně. Zavřít. A už se jde po druhé. A než je z toho mouka, musí se celý proces zopakovat 16krát. Na pana mlynáře si Anička nachystala malý testík. Vyrobila jsem si doma vzorkovník mouky. Mám tady hned několik krabiček. Potřebovala bych vědět, která mouka je která. Polohrubá mouka, celozrnná mouka, pětovně polohrubá. Toto bude krupice, by mohla být. Jo, takže hladká. To není možný. Thank you.
výsledným produktem od mlynáře, od našeho vodníka, budou právě takovýto dušičky. Je to dobrota. Ani ještě turistickou známku. Turistickou známku můžete dostat naší číslovanou 812. No? A když si ji koupíte, zdarma dostanete další. A to je putovní turistická známka. A my jsme jediní pro rok 2010 v České republice, kdy toto prodáváme. Základní informace máme. Vyrážíme do zasněženého údolí mlýnů. První zastávkou na cestě údolím Bílého potoka je bývalá prachovna. Podle toho výbuchu už jsme asi tady. No, teda ani. Něco si tu mohla nechat i jiným turistům. Dobrý den, pane starosto. No, to vypadá, ale já jsem za to fakt, to jsem neudělala, to nebyla ta rana teď. Já samozřejmě vím, že jste to neudělala. Povězte něco k historii tohohle místa. Byla vystavěna zhruba v roce 1740 od hraběte Prospera ze Sinzendorfu. Dneska jsem tady zaslechla výbuch, ale stala se tady někdy nějaká nehoda? Tak jako v ostatních práchovnách i zde při sebevětší opatrnosti docházelo k výbuchům. 11. srpna roku 1843 část práchovny vylétla do povětří, výroba však byla brzy obnovená. Stalo se tady někdy něco tajemného? Zde byl první vítězský prachař Matěj Meluzín a hovoří se o tom, že zahynul tajnou smrtí. 16 dní po svatbě své druhé dcery byl nalezen utopený v potoce. Za prachovnou začíná být dost sněhu, a tak se přestrojíme do běžkařského. Stopa! Stopa! Dobrý den, vy to tady určitě znáte, že jo? No, já jsem se teprve teďka rozjela. Tak mě povězte, jak to tady vlastně chodí. My je nároční lyžaři, můžou je tady po cestě. Aha. A pro běžkaře máme cestu okolo Bílého potoka. Aha. Jsou tam nebezpečí, nástrahy různých přechodů a přejezdů. Dá se to tady jet jenom, když je potok zamrzlý. Ale stojí to za to, je to pěkné svezení až na Šmelcovnu. A dá se pokračovat až pod Svatoslav, kde končí vlastně přírodní park Bílý potok. A od kamarádů mám zprávu, že se dá jet až do Velkého Meziříčí. No tak to je teda velká trasa, tu dneska nezvládnu. Ale povězte, jak je to vlastně teda dlouhý? Tak to údolí Bílého potoka je dlouhý tak 15 km, což je jako... A na projetí bych doporučoval pro výletníky jet autobusem nebo vlakem do Vlkova a z Vlkova potom okolo Bílého potoka až do Bytýšky. A v Bytýšce zakončí. Já dneska jdu naopak, tak aspoň to otestuju. Co to bylo? Tady se teda dějou věci. Jestli to nebyl ten prachař. Dobrý den. Na procházce? No ani ne tak na procházce, jako na obhlídce toho, jestli se tady náhodou nedějí nějaké nepravosti. Aha, vy to tady nějak dobře znáte? No, musíme to znát, protože se nacházíte na území přírodního parku. Jak je velký ten přírodní park? Má 3,5 tisíce hektarů. A jeho osu v podstatě tvoří meandrující tok Bílého potoka. Je ve svém korytě tak, jak se
vytváří tak, jak se mu prostě vytvářet chce. Nachází se tady jedlobukové lesy a velice vzácná jedle bělokorá, která tady vytváří i plodné porosty. No výborně, tak já si toho budu všímat a vrátím se sem určitě na jaře. Určitě, přijeďte. Děkuju moc krát, nashledanou, hezký den. Nashledanou. Ajajaj, no tak toto je hodně záludný, toto je hodně záludný. Některé přejezdy na Bílém potoce připomínají opičí dráhu. To jo, ale alespoň je to dobrodružství. Při přejíždění zamrzlého potoka dávejte ale pozor a raději na led výjíždějte po jednom. Nikomu bych nepřál studené neštěstí. V 10 kilometrech přijíždíme k osadě Šmelcovna. Minuli jsme Hálův mlýn, no a uznejte sami, není to tady jako v pohádce? To je určitě Jurášek od Popelky. Tady vidím nějakého místňáka. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Anička, jedu tady na výlet. Vy jste zdejší? Já jsem přímo domorodec, já jsem se zde narodil tady v chalupě a pěkně vás vítám. Vy mi určitě tím pádem prozradíte, proč se to tady jmenuje Šmelcovna? Tady se v roce 1707 začala těžit železná ruda. Aha. A německý, protože to byl většinou Němci, že? Takže tenkrát to bylo Rakousko-Uhersko, takže podle německého Šmelcen má tato osada tento název. Šmelcovna je vyhlášená hlavně kvůli stylové restauraci. Hostinec tu existoval už za doby našich dědečků a pořád je vyhlášený tradiční moravskou kuchyní. Třeba pravým domácím uzeným nebo pečenou kačenkou. Dobrý den, přeji nějaké přání. Já bych si dala, prosím vás, na zahřátí čaj. Ovocný, černý, zelený ten čaj. Černý určitě? Malý, velký. No, tak zkusím velký. A taky bych si dala něco k jídlu. Pan majitel říkal, že máte dobrý uzený. Ano, to zajisté máme. V nabídce máme uzený buček, krkovičku, kotletu a nebo pítu uzenou. No, já se v tom zase tak nevyznám. V tom uzeným tak mi něco doporučte. Tak vyhlášená je třeba taky, takže jo, lidé si dávají, mají rádi. No, tak jestli to mají lidé rádi, tak já to taky vyzkouším. Dobře. Děkuju. To jsem teda zvědavá. Jestli tohle to vypiju, tak budu muset dělat pravidelné přestávky. Proč tolik chleba? Prosím, přeji dobrou chuť. Tak jdem na to. Pomalu, ale jistě. Tak tohle to je fakt poctivý uzený. S tím, co si kupujeme ve kšeftech, se to nedá absolutně srovnat. Doporučuju. Nemáte tady nějakou pohlednici nebo turistickou známku? No určitě turistickou známku. Si libo. Ukažte. Pravá ze Šmelcovnou. Tak jednu, prosím vás. 25 korun, prosím. Děkuju pěkně. Tak děkuju a v létě naschle. Tak teď chci vidět, jak budeš běžkovat. Pokračujeme dál po modré k Maršovskému mlýnu. Stezka sice vede kolem něho, ale vyplatí se maličko zabloudit. Chovají tu totiž nádherné koně. Dobrý den. Já jsem sjela z cesty a natrefila jsem na tenhle ten mlýn. Povězte mi, vy tady chováte koně? To jsem vůbec nevěděla. No to je plemeno starokladrubských vraník. Máme jich tady asi 17. V loňském roce se narodili 3 hříbata. Aha. Jezdíte s nima třeba na závody nebo můžou si je semka lidi přijít prohlídnout? Lidi si můžou přijít prohlídnout. Na závody zatím ještě nejezdíme. Máme tady mladý koníky. To je Romaneska třeba, to je Finlandia, Panaska a Mistria. No, moc se tady nezdržuj. Čeká nás ještě 15 kilometrů až do Velké Bíteše.
I dál za Maršovským mlýnem si můžete vždycky vybrat ze dvou druhů tras. Jedna vede nahoře po silnici, druhá je trošku dobrodružnější, zase klidnější, jak je vidět, běžkaři to tady mají rádi. Dobře si rozvrhněte časový plán. Celou trasu určitě zvládnete, i kdybyste poslední úsek před Býteší měli jet za stmívání. Poslední etapu v údolí Bílého potoka jsme zvládali skoro za tmy, ale to nám nebrání v tom, abychom se zastavili ve Velké Býteši ještě u kostela. Ten je totiž atypický na první pohled. Co říkáte? Opevněná pevnost. Tak vy tady pohledáváte, já jenom s hlučičkama na procházce vidím, že má. No já jedu až z Veverské Bytýšky a přišla jsem obdivovat tohleto opevnění. Ona to původně byla tvrz. Aha. A nyní má oficiální název kostelní tvrz. Mm-hmm. Protože jak město bohatlo, tak si nejprve se obehnalo takovými hradbami kolem, měří asi, myslím, tak 1000 metrů to byl. Jak bývala taková města ve středověku. Mm-hmm. No a když bylo nejhůř, a nestačily hradby, tak tady, kde stojíte, tak tady byl padací most. Aha. Tady nahoře jsou ještě takové úzké škvírky, tam jsou v nich nepohyblivá kolečka, přes ně šel řetěz. A pod tím padacím mostem byl hluboký příkop. Hradby byly vysoké 7 metrů a na šířku měřily 1,5 metru. Opevnění má 5 bašt se střílnami. Do ulice byly úplně uzounké, ale obránce v nich měl docela prostor. K různým hradům, kostelům, zámkům se většinou vážou nějaké legendy. Máte i tady ve Velké Býteši nějakou? Ano. Pod předmětem té legendy vlastně teď stojíme. Tady na této strážní věži, která byla jediným vchodem do tvrze, visí zvon. Velký, hodně starý a milovaný všemi Býtešáky, protože zněl do široka daleka a Brňáci nám ho záviděli. Snad prý bylo slyšet jeho hlas za tichých nocí v zimě až do Brna. Jenomže se blížili Turci a konšelé měli strach o zvon a proto se rozhodli, že ho tajně ukryjí a nikomu o tom ukrytu nepovědí. Kopali jámu na poli a zvon do ní dali a ještě do něj nahlíli povrch kaše a do ní dali další svou velikou vzácnost, býtešskou monstranci. Tajemství konšelé drželi tak pečlivě, že zvon nikdo nemohl najít. Objevila ho až pasačka, která tady hlídala vepříky. A tak se zvon vrátil na svoje místo. Tak a už se jdeme někam zahřát. Dneska vyzkoušíme ve Velké Býteši vyhlášenou restauraci u Raušů. Ta už tady existuje od roku 1931. Je tady i chodník slávy, který teď pod sněhem asi neuvidíme. Každopádně sem často zavítají nějaké slavné osobnosti. Zkusíme se podívat, jestli tam nějaká není. No, zrovna bohužel ne, ale u Raušů se rozhodovalo třeba o kvalifikaci na olympiádu v Nagane a svatbu tady měl i Petr Muk. Podle podpisů na zdech je jasné, že tady je to velmi vybraná společnost. Ceny jsou přitom lidové. Dala bych si nějakou polívku, doporučíte mi něco? Kolajdu mohu doporučit. Výborně. A něco z těch hotovek, ale těch tady máte teda hodně, tak zkuste mi něco vybrat. Určitě. Mohu doporučit klasickou moravskou kuchyni, jako je španělský ptáček, vepřový vrabec, svíčková, a nebo potom zabíječkové speciality. Tak já jsem dneska v poledne začínala uzeným, abych se přiznala. Takže něco z těch zabíječek, tak víte co, nebudu se s tím párat, prostě je líto. Je fakt hodně jemná a moc dobrá, neošízená. Tak nevím, jestli jsem to nepřepískla. No, ale jdeme do toho. Myslím, že jsem dobře udělala.
Podle té porce musíte sami uznat, že dneska mi bude trvat pěkně dlouho, než to všechno sním, takže si naše pravidelné opáčko dáme už tady v restauraci. Začínali jsme ve Veverské Bytýšce, kde jsme navštívili Jarošův mlýn s nádherným muzeem. Pokud tam zajdete, určitě vás to překvapí. Přes Prachovnu jsme se pak dostali až na Šmelcovnu, kde jsme ochutnali zdejší vyhlášené domácí uzené a stálo to za to. Viděli jsme dva mlýny, Maršovský a Javůrecký. Pak jsme si pěkně mákli až do Velké Bytýše. Tady jsme se šli podívat na kostelní tvrz. No a teď jsme tady ve vyhlášené restauraci a já pokračuju v zabíjačkových specialitách. Vy se mějte pěkně, uvidíme se za týden. A já si jdu koupit někam aspoň tlačenku. Masu zdar. Kam jedeš?